Vítejte dnešního videa, já jsem Animák a dnešní video bude dělat víkendový vlog. Už je sobota, už uplynulo docela hodně dne, nevím, jsou možná 2 hodiny, něco takového. Takže ale stejně budu filmovat, jsme u termálních lázní, ještě jsem tam nebyla, ale že jo, budu to vlogovat. Takže jdeme na to. Takže trošku vás provedu tady těma termálníma lázněma, takže nebo jako lázně, nevím, jestli to víte, co to je, ale ukážu vám, takže koncem tohoto videa to pochopíte. Takže tadyhle je takový potůček a jsou tady žáby, ty které žádné nevidím. A potom tady jsou takhle auta a naše dodávka a tak. Potom tady je takhle, takovýhle most, je velmi pěkný a tamhle jsou lázně a tamhle jsou lázně, taky tam hodně lidí, ale za chvíli tam půjdu. Ten jeden konec, takhle ještě nějaký lidi a vlastně dohromady je tady v tom okolí 6 těch termálních jako koupelí, nebo jak to říct, ale tady jakože v blízkosti jsou 2 a potom my se právě s mámou budeme projít a potom by měly být další a ještě víc teplejší, takže tak a tady vám jenom ukážu, takhle byste viděli, jak vypadají. Takhle, tady jsou nějaký lidi a tamhle, je tady hodně lidí, dopoledne tady nikdo nebyl. A to jsme se ještě neskyli vykoupat. A mává tam nějaký člověk. Tak jo, takže uvidím vás asi až se půjdeme projít na procházku, takže zatím. Takže vyrážíme, tady je moje máma a jdeme na to. Máma přebírá lid. Počkat, jdeme. Tak. Objevili jsme tady říčko a jdu jí zkusit. Takže teplá. Ale trochu zelený, takže do toho nepůjdeme. Poslední moment je se suchýma botama. Jdu do vody. Máma už se brodí, tamhle je ten poslední pramen, na který ho půjdeme. Takže 3, 2, 1, teď! Ještě to furt to necítím, už teprve teď jsem to. To je studený. Ta řeka je studená. Už tady cítím tu síru, takže tady už je to teplý. Tady to už je teplý, to je velmi příjemný, tady je to studený. Vidíte, tady je to modrý a tady je to takový zelený. Vidíte ten rozdíl? Tak to je síra, to je normální. Jsme na lze. Tady je to strašně modrý. Takže uděláme malý čaj, my jsme ve vodě, takže mami musí kdo první z tamhle té strany sem a dotkne se tady tohoto kamene, jako do plavy, ale nesmí používat vůbec nohy, nemůže se odrážet, nemůže se opatlat ani nic, jenom ruce, tak je vítěz, takže jdeme na to. 5, 2, 1, teď. Je další den, je neděle a pokračujeme v dnešním vlogu. Včera po tom plavání, co jsem filmovala, tak už se nic moc nestalo. Že moc se těším, půjdeme na ty pláže, které jsme měli nejradši. Tak tam jsme byli na jedné pláži a na tamto se vrátíme. Moc se na to těším. Takže každopádně už nebudu vás zdržovat. Uvidím vás, až budeme na té pláži nebo se něco bude dít. Zatím na pláži! A na naší první pláži, jestli poznáváte. Tady takhle,
Možná ty špalky vám něco připomenou. Děláme si táborák. Tak tady je, takhle. Krásně se západem slunce. Budeme se tady dělat marshmallowny. Takže vezmu vás na můj journey dělání táboráku. Má tady asi pánička a chce vždycky si dát nějaký jídlo, takže jo, to už je hotový. Takže ochutnáme. Velmi dobré. A teď si opékám jablka, něco zdravějšího. Takže už asi ukončím toto video, protože už se smívá, nevím, jestli mě vůbec ještě vidíte. A ještě budeme mít chvíli táborák a potom, že ho půjdem spát. A takže jdeme ukončit video. Takže děkuji, že jste na to video podívali. Lajkněte to video, pokud se vám líbilo. Mrkněte se na můj Instagram a TikTok. Názvy budou v popisku a followněte mě tam, pokud teda chcete. A uvidím vás zase příště. Ahoj!